Dobrý den, vítejte u elektroniky. V tomto videu se podíváme na základní parametry polovodičové diody. Nejprve pro zopakování schematickou značku diody. Zde je anoda, zde katoda. Pokud na diodu přiložíme napětí, takže na anodě bude plus a na katodě minus, tak potom bude diodou protékat proud I. Indexy F znamenají forward, tedy propustný směr, dopředný směr. Parametry diody si předvedeme na voltamperové charakteristice. Co to je voltamperová charakteristika? Voltamperová charakteristika je závislost proudu, udáváme jej v miliampérech, na napětí, které udáváme ve voltech. Opět indexy F znamenají forward, dopředný, tedy propustný směr. Voltamperová charakteristika diody vypadá přibližně takto. Koleno a potom závěrný směr, malý proud a průraz. A nejprve si do charakteristiky zakreslíme limitující parametry diody, tedy ty, při jejichž překročení dojde ke zničení diody. V propustném směru může dojít ke zničení diody překročením maximálního proudu. Tento maximální proud závisí na typu a konstrukci diody. Může to být od nějakých desítek nebo i jednotek miliampérů do nějakých jednotek ampérů pro veliké diody. Dejme například 100 miliampérů. Někdy se místo maximálního proudu udává maximální výkon. Toto je křivka konstantního výkonu, v našem případě konkrétně maximálního výkonu. To je tedy propustný směr, maximální proud. V závěrném směru teče diodou proud velice malý, ale to, co nám limituje použití diody zde, je maximální napětí v závěrném směru. R znamená reverse, závěrný směr. Při překročení tohoto napětí dochází takzvanému průrazu. Vidíte, že charakteristika má zvláštní směr, jakoby se vrací, to je, že dioda je už proražená. Toto napětí u Rmax může být od nějakých desítek voltů do nějakých jednotek tisíců voltů. Dejme tomu 100 voltů. Tak, toto jsou limitující parametry. Další parametry diody již nejsou takové, při jejich překročení dochází ke zničení diody, ale jsou to parametry, se kterými musíme počítat ve vlastnostech diody. Důležitým parametrem je prahové napětí. Je to napětí, které musíme překonat, abychom diodu otevřeli. Závisí nejvíce na materiálu. Pro křemíkovou diodu to 0,51 V. A LED diody podle barvy mohou mít toto napětí 1 V, 2 nebo i 3 V. Opět záleží na materiálu. Takže to je prahové napětí diody. A v závěrném směru by dioda správně neměla vést. Ale i tak diodou protéká jakýsi malý proud, kterému říkáme zbytkový proud a je řádu mikroampér. A v propustném směru dioda není úplně ideálně otevřená, nechová se jako nulový odpor, ale jako odpor s malou hodnotou a tuto hodnotu udáváme pomocí takzvaného diferenciálního odporu, který vychází ze sklonu její charakteristiky. Takže toto jsou nejdůležitější parametry diody, které závisí na materiálu, konstrukci a od toho se potom odvíjí
použití diody. Ještě existují další parametry, které však přesahují rámec tohoto videa. Na závěr videa uděláme takové krátké shrnutí všech parametrů a vysvětlíme si na něm princip diody. Dioda v propustném směru propouští. Nepropouští však hned, je potřeba dosáhnout jakéhosi prahového napětí, které označujeme UT a bývá 0,51 V. Poté začne prudce nad diodou růst proud a je potřeba hlídat jeho překročení maximální hodnoty, aby nedošlo ke zničení diody. Pokud diodu používáme v závěrném směru, tak dioda i v tomto směru vede nepatrný proud, kterému říkáme zbytkový. Zde musíme hlídat maximální závěrné napětí, které by mohlo způsobit proražení diody v závěrném směru. Pokud je dioda otevřená, tak se chová jako odpor s malou hodnotou, kterému říkáme diferenciální odpor. Děkuji vám za pozornost.